zvířata dosáhnout osvícení a postoupit výše? No to bych taky chtěl vědět. Podle Buddhova učení to nejde. Zvířata nemohou dosáhnout osvícení, ale zvířata můžou vás, anebo teda podle spisu mnichy, slyšet při recitaci Buddhova slova. A předpokládá se, že tomu nějak budou rozumět. Jak to nevím, to není můj problém, ale nějakým způsobem tomu prej budou rozumět. No a jestliže tomu rozumí, tak to je dobrý. Tak to je pro ně záslužný čin, protože slyšet Buddhovo učení a rozumět mu je záslužný čin sám o sobě. Tím, jak tu posloucháte to, co říkám, tak se vám hromadí záslužný činy. No a jestli tomu zvířata jako můžou rozumět, já nevím, ale evidentně, když se to recituje v jazyce Páli, tak jo. A takže máme právě spoustu případů, kdy mniši recitovali Buddhova učení v jazyce Páli a ty zvířata byly nějak jako přítomný. Ať už to byly netopíři. No, jeden byl s papouškem a myslím, že s opičkama taky bylo něco. No a oni právě se pak zrodili v dalším životě jako lidi. Stali se mnichama a dosáhli plného osvícení. Takže to je způsob, jak to udělat. Takže jim právě recitovat ty Buddhovo učení v jazyce Páli a snad tomu nějak porozumí. No a potom v příštím životě, až budou lidma, tak můžou meditovat a dosáhnout osvícení a tak postoupit výše.